Brazilian klasika a určování autorství, tahle se jde maličko šílený, ale ty ostatní budou víc v pohodě. Tak je docela dost široká oblast využití jazykovědy, znalostí gramatiky, lexikografie, pragmatiky, sociolingvistiky. A jak uvidíme za chvíli, tak ještě dalších zajímavých oborů, jako je statistika, strojové učení a dokonce i umělá inteligence. Když se říká, nebo když se mluví o forenzní lingvistice, tak asi nejde nikdy nezmínit jeden z nejznámějších případů Teodora Kaczyńskiego, takzvaná hovina bomba, kterého FBI hledala přibližně 17 let, kdy právě na základě lingvistických analýz a užitých slov v jeho dopisech, užitých kombinací velmi specifických slov, které on používal, zároveň stylistických vlastností textu a konkrétních chyb, které dělá, a tak, jak ostatně děláme my všichni prostě nějaké konkrétní chyby, tak dělá právě i tady tento muž a specifické chyby v textu. A právě na základě těchto informací bylo odhaleno místo původu, odkud by přibližně mohl být. A následně po určitém podezření byla nalezena i shoda právě v tom, jakým způsobem píše ve svých výružních dopisech a zároveň na základě nějakých esejí, které psal dříve, tak byla nalezena velká shoda, která potvrdila, že jsou nebo že FBI je na správné stopě k dopadení toho konkrétního člověka. A to, co se tvrdí, nebo to, co se můžeme dozvědět dokonce i z konkrétních citací, tak, že lingvistika v tomto případě hrála velmi důležitou, říkají dokonce stěžejní roli. Ale otázka je, jak vlastně funguje zjišťování autorství textu, po případě v odhalení, odkud by takový člověk vůbec mohl být, nebo jakou má osobnost. To jsou vlastně všechno otázky, které patří do forenzní lingvistiky. Prvním takovým poměrně hezkým bodem, takým, který jde vidět naprosto asi na první dobrou, je grafická úprava textu. Ale když se budeme zabývat maličko detailně, opomeneme samozřejmě barvu písma, velikost a třeba to, že někdo preferuje Comic Sans na Times New Roman a podobně, tak nám jde spíš teďka o typografické zásady, které dost často zcela automaticky dodržujeme, ale zjišťujeme, že v nich je často velká variabilita v tom, jak je lidé chápou, nejen jak je chápou, ale je potom používají. A zároveň, jak je potom používají v psaném textu, hlavně potom na počítači. Například, určitě všichni známe lidi, kteří rádi používají vykřičník, pak známe určitě lidi, kteří používají dva vykřičníky, dokonce čtyři vykřičníky, ale už méně tři nebo jeden. Určitě mezi tímhle je docela dost zásadní rozdíl a každý grafik vám přibližně řekne, že některé verze, nebo už čistě z pocitu, že některé verze jsou prostě vhodné, některé vhodné nejsou. A například další zajímavý bod z typografie je dodržování psaní pevných mezer, takzvaný nezlomitelných pevných mezer, kdy bychom měli za jistých okolností například předložky konkrétního tvaru propojit s následujícím slovem tak, aby nový řádek nedokázal tuto předložku ponechat na konci řádku a následně to slovo následující dát na nový řádek. Jo, něco takového v knihách běžně najdeme. A není to tam prostě proto, že to způsobuje nějaké problémy při čtení, zároveň to graficky taky není úplně pěkné. Užití lomítek podle pravidla pravopisu, určitě taková zajímavá věc, že čeština oferuje s porozuměním lomítek, samozřejmě tím, jak psát mezery před lomítkem za lomítkem, je to běžná věc, kterou si troufnu říct, nezná většina lidí, nebo není to úplně běžná věc, kterou bychom typicky znali, je potřeba to často nějakým způsobem při psaní akademických prací ještě zdůraznit a připomenout. Správné užití pomlček a spojovníků mezi těmihle jakými čárkami je poměrně dost velký rozdíl. Pomlčku známe a odděluje jednotlivé věty, ale spojovník potom je kratší čárka než pomlčka a odděluje jednotlivá slova. Nicméně už v tomhle třeba někdo může udělat nějakou záměnu a tak dále. A psaní mezer před čárkou a za čárkou. Určitě známe lidi, kteří píší čárky za čárkou, což je správně. Nicméně známe určitě i lidi, kteří píší buď třeba i omylem nebo nedopatřením, ale
a možná i systematicky mezeru před čárkou. Nebo jich používají víc. Tak. My samozřejmě nezakládáme, nebo nemělo by se stát, že bychom zakládali forenzní analýzu pouze na základě jednoho z těchto pravidel, no? Jedno z těchto pozorování. Nicméně zakládáme nějaký výsledek právě na tom, že si všimneme, že více těchto vlastností zároveň nepasuje, nebo pasuje právě s nějakým jiným cizím textem. Čili snažíme se zhrnout toho konkrétního autora právě do nějaké, řekněme, sady zvyků, kterou provádí v tom daném textu a na základě něj potom toho autora odhalovat. My se podíváme třeba na další způsoby, jak odhalovat autorství nebo jakým způsobem mít určitou jistotu v tom, že daným autorem je konkrétní člověk, tak kromě té grafické stránky může mít přímo i do stylu psaní. Můžeme se ptát na ten cel samozřejmě kvalitativně i kvantitativně a ptát se třeba na to, zda používá autor běžně dlouhé věty nebo používá raději kratší věty. Používá dlouhá slova nebo používá raději krátká, jednoduchá slova. Jak opakuje slova? Opakuje slova často, vrací se k něm, nebo používá neustále nová slova tak, aby se nikdy neopakoval. Používá bohatý slovník, používá cizí slova, používá třeba komplexní věty, a zároveň, když jsou takové věty komplexní, jsou třeba gramaticky správně. Tohle jsou docela zajímavé otázky, které mohou vést nejen ke vzdělání, ale i k tomu, kde jsem zapomněl zrovna, co bych chtěl říct, ještě krom toho vzdělání, jo, určitě. Jakým způsobem ten člověk trénovaný psát, jo, což mu nemusí být zrovna zároveň něco z vzdělání, ale to, jak člověk píše, je často dáno i tím, v jaké práci musí psát, pokud něco píše a podobně. Tak. Samozřejmě velkou zajímavou, poměrně dost zajímavým bodem je následně otázka gramatických chyb, jak jsme si mohli všimnout třeba u toho Teodora Kaczyńskiego. Tento muž se dopouštěl několika konkrétních chyb, když psal, a na základě nich potom vzhledem k tomu, že tyto chyby byly systematické a v konkrétních místech, tak sloužily následně jako vodítko k tomu, že autorem daných esejů je právě Juna Bomber. Tak. Velmi zajímavé otázky se potom samozřejmě týkají i nezvyklých oblíbených slov. Opětovně tohle byl případ Teodora Kaczyńskiego, který měl velmi specifická oblíbená slova. Tohle konkrétně, co jsme teďka ukázali, za vlastnosti se týká stylometrie, kvantitativní lingvistiky, korpusové lingvistiky a částečně i sociolingvistiky. Můžeme se teďka podívat právě na tu sociolingvistiku a lexikografii. Můžeme se třeba podívat na to, jaká slova člověk používá ve svých textech. Používá cizí slova, používá je správně. Určitě máme natolik cizích slov, že prostě musíme vždycky použít naprosto správně v daném kontextu, ale to zde použijeme správně nebo špatně v tom daném kontextu, tak ona něco říká. A pokud systematicky nějaký text bude zaměňovat význam cizího slova v konkrétních zase kontextech, tak my můžeme tvrdit s nějakou jistotou opět, že tento člověk může být stejný. Protože kdo by se dopouštěl ve stejných kontextech stejné chyby? Samozřejmě jedna jediná takováhle vlastnost nám nestačí na to, abychom řekli cokoliv jistotou, potřebuje více. My určitě můžeme dále studovat, odkud takováhle slova, která lidé používají, pochází. Nebo nemusí zrovna pocházet, ale mohou být využívaná více nebo méně. Mám tady třeba příklad se slovem sklenka a sklenice, což by měly kde, v jakých místech se vyskytuje častěji v mluveném jazyce slovo sklenka, tak zjišťujeme, že sklenka je prakticky definována nebo používána aspoň v tom, co ví korpus CZ, jo, co ví Český národní korpus, tak je nadužívána 71 a téměř 0,5% a právě v Jihomoravském kraji. Ale můžeme se podívat na ostatní kraje, kde už je v podstatě pouze sklenice, třeba v Praze a okolí,
můžeme se podívat, že třeba právě i v okolních částech republiky se využívá spíš právě sklenice a právě třeba i na Ostravsku je opět pouze sklenice. Čili pokud potkáme člověka, který používá slovo sklenka, nebo uvidíme text, který používá právě slovo sklenka, tak si můžeme říct, ano, tento člověk pravděpodobně pochází nebo má nějaké zásadní vlivy z Jižní Moravy. Jo? Tak. Samozřejmě forenzní lingvistika nemusí být pouze lexikografie, sociolingvistika a podobně. A forenzní lingvistika jako taková je obecně o tom, že chceme obecně vidět nějaké vlastnosti v tom daném textu nebo v mluveném jazyce, které jsou specifické pro autora, nějakou jeho vlastnost, pro jeho osobnost a podobně. Čili my můžeme v podstatě měřit nebo zjišťovat vlastnosti, ať už se týkají téměř čehokoliv. Například používá tento člověk smajlíky, textové, když četuje, nebo používá nějaké obrázky, používá emoji, používá nějakou z těchto verzí konkrétně. Když se podíváme zleva doprava, máme několik možností, jak vůbec psát smajlíky. Člověk si řekne, že je to triviální, nicméně tento smajlík je v tuhle chvíli asi dost používaný, řekněme, v rámci konkrétní generace. A to, co je zajímavé, je, že tento smajlík v podstatě už téměř jako nenajdeme, kromě velmi specifických lidí, třeba řekněme i určité věkové kategorie, jo, kteří třeba začali používat internet právě v době, kdy v podstatě existoval pouze tento smajlík a ještě pár jeho úprav. Jo. A pak jsou samozřejmě i možnosti jako mít takovýhle, řekněme, textově nebo něco mezi textem a ikonkou, vlastně potom máme emoji klasické. No. Takže my můžeme právě na základě toho, jaký typ těch smajlíků nebo emoji člověk používá, tak zkusit přiřazovat věk, můžeme odhalovat typ vztahu. Například tento první typ smajlíků asi nebude úplně vhodný do nějaké, přestože kdybychom si řekli, že teda není úplně třeba vhodné používat tyhle typy smajlíků do nějaké oficiální konverzace, tak pravděpodobně se nám z nějakého důvodu možná bude zdát, že tento smajlík by mohl být oficiálnější. No, čili nejen, že nám může prozrazovat věk toho daného pisatele, ale zároveň i typ vztahu, který on nějakým způsobem očekává. A tedy, že ji reflektuje, a tedy, že má konkrétní vlastnosti. Určitě do těchto kategorií můžete si mimo jiné všimnout i takovéhle pěkné tabulky, která tady vypsaná pro konkrétních nějakých 18 textů, které byly testovány v nějakých analýzách, o kterých vám řeknu potom později. Tak můžou být i třeba jazykové zjevy, nějaké atypické jazykové jevy nebo dokonce zkratky. Určitě používáme poměrně často všelijaké zkratky typu omega, lol, rofl a podobně. Nicméně dokonce existují konkrétní zkratky, které nemusí být úplně typické, třeba MFAO, LMAO a podobně, které prostě nejsou úplně používané. A my zase na základě kombinací právě všech těchto indicí, které tento člověk používá, můžeme vytvořit nějaký zhrnující popis, kterým můžeme toho člověka zhrnout a reprezentovat ho jim. Například, když se potom podíváme ještě za stylistiku, za všelijaké jevy, jak jsme si ukázali právě teď, jo, typu smajlíky, typu různé maličkosti, jako zkrátky rána, tak existují další, můžeme říct, nezcela zjevné vlastnosti textů, které můžou být například způsob používání předložek a vzájemen. Jo, je to zase velmi konkrétní jazyková vlastnost, která se ukazuje, že velmi dobře dokáže určit autorství alespoň od konkrétní délky textu. Jo, můžeme se všimnout, že třeba napravo tady máme knihy od Michala Vibega a nalevo máme knihy od Agáty Christie s tím, že v podstatě jediné reprezentace, které byly použité předložky a zájmena z těchto textů a jejich poměry, jo, které z těch předložek a zájmen se používají častěji, a které ne. Samozřejmě, když už provádíme nějakou analýzu konkrétních slov, konkrétních zájmen, konkrétních nějakých slovních druhů, můžeme velmi snadno přejít k tomu, že použijeme konkrétní celý slovník toho textu.
Můžeme se třeba ptát i na nějaké specifické slova, jako jsou třeba. Přemýšlím, že jsem maličko přeskočil. Slova, které jsou oblíbená v tom daném textu a autor je často opakuje. Slova, která jsou vzácná, což je třeba docela paradoxní, můžeme měřit autorství nebo zjišťovat podobu textu na základě toho, že člověk používá nějaká vzácná slova. On sám, ten autor, si je chce říct, ale je si vědom toho, že když použije to slovo ještě jednou, tak to nebude vypadat pěkně. Jo? Já si třeba osobně všímám, že taková ta slova mám a je pravděpodobné, že u sebe také naleznete nějaká slova, která si v rozsáhlejších textech prostě chcete říct. Řeknete si je jednou a pak si řeknete už více, takové slovo nechcete použít. Stejně tak můžeme studovat i kombinace slov, nějaké obměny. Jo? Když budeme mluvit o konkrétních věcech, budeme často používat konkrétní přívlastky. Můžeme se dívat, jestli to přívlastky jsou dané věci používány systematicky nebo nejsou, jestli je používáme náhodně, nebo jako projev nějaké naší tendence, kterou máme zažitou. Potom v podstatě, kdybychom se měli bavit o přístupech, jak vlastně provádět takové výzkumy, tak ve chvíli, kdy třeba dokážeme udělat s vlastností čísla, což se nám daří poměrně často a relativně dobře, když se podíváme zpátky na tu předchozí tabulku, já jenom v rychlosti vrátím ten slide, tak si můžeme všimnout, máme tady například řádky interpunkce, velká malá písmena, ematikony, počet tyček, oslovování cizí slova, gramatické chyby a tak dále, nadávky, rasismus, cizoslovce, využití kepsloku ke zvýraznění. Můžeme si všimnout, že za jistých okolností my můžeme tyto kvalitativní nebo původně kvalitativní vlastnosti převádět na čísla, takzvaně kvantifikovat. A na základě nich potom měřit podobnosti. My pokud dokážeme z takovýchto vlastností vytvořit čísla, tak nám mohou velmi snadno pomáhat metody explorativní datové analýzy, vícerozměrné statistické metody, což je poměrně dost zábavné, ačkoliv to vůbec nemusí znít, a třeba strojové učení. A dokonce i umělá inteligence. Jo, tohle všechno dokážeme zužitkovat, kdybychom, když děláme nebo provádíme v tuhle chvíli nějaké forenzní analýzy nebo zkoumáme nějaké nové možnosti forenzně analytických metod. To, co je velmi zajímavé, je, že pokud se třeba nastoupíte nebo budete pokračovat ve studiu, i třeba pokud už nějakého bakaláře nebo magistra máte, tak úplně v pohodě, nebo teďka přijdete ze střední školy, tak tyhle metody se osvojíte relativně rychle. Máme na ně poměrně dost předmětů, není to povětšinou problém a studenti, absolventi je po absolvování těchto předmětů zvládají naprosto v pořádku aplikačně. Takovou hezkou ukázkou je, nebo začnu tou knížkou teda, určitě takovou hezkou ukázkou je tahle knížka, kterou můžete najít v knihkupectvích. Po případě ještě nějaké výtisky máme, takže klidně můžete přijít na naši katedru a nějaké výtisky vám ještě můžeme dát. Je to kniha, která uvádí tři diplomové práce našich studentů, kteří pracovali právě na otázkách učování autorství nebo následně i nějaké forenzní analýzy už nějakých velmi, velmi dávných textů, které si ukážeme ještě v dalším slajdu. A je velmi důležité říct, že i přesto, že tahle problematika vypadá, že už je velmi dobře prozkoumaná, určitě není. Jo, těch výzev, které tady jsou, je pořád dost velké množství na to, abyste na ně mohli napsat bakalářku, diplomku, disertaci a cokoliv dalšího. Jo. To, co je ještě třeba dost velkou výzvou, je určitě forenzní lingvistika velmi krátkých textů. Jak jsme se bavili o těch četech, o komentářích, a o nějakých krátkých dopisech a podobně. Jo, tak tohle všechno jsou nějaké možnosti, co všechno se dá ještě zkoumat, kde lze dosáhnout lepší výsledků, než jsou třeba aktuálně známé a podobně. Takovou hezkou ukázkou nakonec toho, co se ještě dá rozumět v nějakých mantinelech forenzní lingvistiky, tak ona se nemusí zabývat samozřejmě pouze nějakými novými texty typu SMSky, Messenger, dopisy a podobně, ale může se jednat i o učování autorství nějakých historických textů, může se jednat o přechod k, řekněme, studiu neznámých jazyků a textů, jako je třeba tady napravo uvedený Vojničův rukopis,
ke kterému vznikla také jedna diplomová práce a je právě obsažena tato část v té knížce, kterou jsme si ukázali před chvílí ve slajdě. Tak, to je v podstatě všechno, co se dá nějakým velmi, velmi rychlým způsobem shrnout. K učování autorství samozřejmě to téma je naprosto rozsáhlé. Samozřejmě je to věc, na které se dá, nebo u které se dá strávit velké množství času a napsat velké množství prací. Určitě nemusí jít, a možná ještě ukážu pár těch slajdů. Takhle, share screen. Tak, tady, pardon, tady jiná obrazovka, sem. A tak vlastně tohle všechno jsou výsledky právě těch metod, které jsme si říkali, tak jsou napsané, těch explorativních datových analýz. Jo? Ty explorativní datové analýzy typicky vytváří nějaké pěkně interpretovatelné jednoduché grafy. Například tento, nebo například takovýhle dendrogram. Jo? Tak to jsou právě všechno výsledky těch od oka hrozivě vypadajících exploračních datových analýz, v případě více rozměrných statistických metod, tak to je přesně tohle. No. Jsou to výsledku pěkně a jednoduše interpretovatelné grafiky. Strojové učení nám potom slouží často k tomu, abychom dokázali ověřit, zda naše výsledky, zda naše metody jsou třeba validní z hlediska stovek až tisíců textů, a ne třeba pouhých 5, 10, 15, 30, tolika, kolik bychom byli třeba schopni vytvořit nebo ověřit právě třeba v té bakalářské nebo diplomové práci. Pokud byste měli nějaké otázky k tomuto tématu, určitě se ptejte. Pokud by žádné otázky nebyly, můžeme plynule přejít na další téma, kterým je psycholingvistika. Já se podívám do chatu, určitě můžete napsat do chatu nějaké otázky na forenzní lingvistiku. Já se pokusím odpovědět. Pokud teda nějaké jsou, pokud nejsou, tak můžeme přejít hned na tu psycholingvistiku. Tak já možná jenom ještě rozsvítím jedno světlo. Tak. Tak já myslím, že by to mělo být teď mnohem lepší. Pojďme se teda podívat na psycholingvistiku, která se zdá být docela zajímavým oborem, když se mu člověk věnuje nějakým rozsáhlejším způsobem, ale i z nějakého začátku. Proč to říkám tímto způsobem je, že psycholingvistika je dost rozsáhlý obor, který je multidisciplinární, vyžaduje dost značné znalosti z hlediska, řekněme, neurologie, z hlediska psychologie, z hlediska lingvistiky, tak aby člověk dokázal nějakým zásadním způsobem přijít na konkrétní nové věci. A ukážeme si, proč to tak je. Samozřejmě tímhle vás nemíním odradit, ale říct, že nejde vůbec o nic triviálního a že se tomu dá věnovat opravdu s verou. Tak, já nazvím zase slajdy. Tak. Tak, share screen. Takhle. Tak, pojďme se podívat na psycholingvistiku. Je velmi zajímavé, respektive to téma tohle, řekněme, mikropřednášky jsou afázie a konkrétní neurokognitivní poruchy. Tak my například víme nebo známe, že neurokognitivních poruch je relativně velké množství a právě mnoho z nich se projevuje poruchami čtení, mluvení, v případě poruchami vidění, slucha a dále. A samozřejmě budou zajímat právě ty, které jsou napojené přímo na čtení nebo produkci řeči, a podobně. Odkud se takovéhle poruchy berou? Jde v podstatě o nějaké problémy, pokud dojde k poranění našeho mozku, ke konkrétním traumatům, krvácení do mozku, například vlivem mrtvice a podobně. Tou otázkou je, jak bychom mohli vůbec takovéhle poměrně děsivé věci zkoumat, čím, koho a jak a proč.
My můžeme zkoumat mozek a poměrně, nechci říct, mnoha způsoby, ale rozhodně těch způsobů máme víc než třeba před 100 lety. A těch způsobů je, řekněme si, několik v tuto chvíli, těch nejdůležitějších. A tím je několik zobrazovacích metod typu magnetická rezonance, MRI, a funkční magnetická rezonance, fMRI, výpočetní tomografie, CT, a pozitronová emisní tomografie, PET. Určitě už jste viděli někdy EEG a MEG, což jsou v podstatě co jsou přístroje, které nám dokáží měřit elektromagnetickou aktivitu v mozku a následně tuto aktivitu zobrazovat. Nicméně, proč bychom se vůbec s takovýmito poruchami chtěli zabývat? Těmi důvody, nebo těch důvodů je několik, minimálně tím prvním z nich je pomoct lidem, kteří těmito problémy trpí. Následně to další věcí, která je pro nás důležitá, je předvídat nebo zkusit předvídat obtíže dříve než začnou. Například my víme, že některé problémy, které tady jsou, které si za chvíli ukážeme, mohou vznikat určitými neurodegenerativními potížemi nebo onemocněními, které už se můžou projevovat několik let dopředu. Ale často si jich nemusíme ještě nevíme zároveň, jakým způsobem mozek funguje. A právě poruchy nám často umožňují porovnat vlastně naše poznatky, které máme, třeba z teorie, právě s tou empirií. Tak. My například můžeme mít, když teďka zahrnu velmi jednoduše ty body, ať na to se strávíme velmi dlouhou dobu, tak my například můžeme mít teorii, že jazyk je záležitostí pouze levé hemisféry. My můžeme tuto teorii nebo hypotézu velmi snadno napadnout tím, že nalezneme lidi, kteří mají postiženou právě levou hemisféru. Koukám, že tady malý překlad. No, už to zpravu. No. Tak my víme, že pokud nalezneme jednoho jediného člověka, který má právě porušenou nějakým způsobem tu levou hemisféru, například vlivem mrtvice, což je velmi, velmi běžný problém, který nastává, tak a budeme u něj pozorovat neporušený řečový projev a percepci řeči, tak můžeme velmi jednoduše tuto teorii, tuto hypotézu napadnout. Samozřejmě, že kromě pozorování tady těchto problémů můžeme, jak jsme se ukázali tady, aktivně právě probádávat ty jednotlivé hypotézy, které nám můžou z těch teorií vznikat. My si můžeme představit tuto problematiku, toho důvodu, proč vlastně takhle neurokognitivní problémy zpracovávat a studovat, tak je analogie, ilustrativní analogie problému rozbité kamery nebo fungování kamery a mozku. Když si tak uvědomíme, tak asi úplně nevíme, co konkrétně uvnitř třeba takhle kamery je, jaké součástky, jak vlastně funguje, kdyby po nás někdo chtěl říct, jak přesně jednotlivé obvody fungují, jak fungují jednotlivé čipy a podobně, tak řekneme, že asi nevíme. Když bychom neměli žádnou jinou šanci, než se podívat do plánku výrobce tahle kamery a zeptat se, jak je celá ta kamera nadizajnovaná, tak můžeme k té kameře a i zároveň k tomu mozku přistupovat zvenčí. Právě různým měřením a pomocí MEGu, MRI, ale zároveň té kamery třeba pomocí voltmetru a všelijakých dalších elektrotechnických měřáků. My tímhle způsobem můžeme zpozorovat ty přístroje zvenku a zároveň to, co můžeme provádět, je, že můžeme tu kameru rozbíjet, či nacházet už rozbité kusy této kamery, takovým způsobem, abychom zjistili, které funkce jsou na jakých dalších funkcích závislé.
Samozřejmě my víme, že nemůžeme danou kameru rozbít úplně, jinak bychom přišli o možnost vůbec kontrolovat, co se v té kamere děje. Čím víc různých rozbitých kamer získáme, čím víc jich máme k dispozici, tím komplexnější a obecnější informace o té kameře získáme. A přeneseně právě o tom mozku. Představme si, že jsme rozbili kameru nějakým způsobem. Já nevidím, co je na tom displeji. Ten displej je černý. Takhle. Jo, není ani nic vidět. Ale znamená to, že nic nenahrávám, reálně nic nenahrávám, když pouze nevidím na tomto displeji vůbec nic. A to si můžeme samozřejmě představit jako otázku, vidí člověk, když nemá pouze ten vjem toho vizuálna, řekněme. A přicházíme na to, že existují lidé, kteří skutečně nemají ten vizuální vjem, ale pravděpodobně vnímají informace, které vidí. Ačkoliv se to může zdá být naprosto neuvěřitelné, a existuje k tomu řada dokladů, že nemusíme mít právě ten konkrétní vizuální požitek, řekněme, který prostě doprovází tu vizuální percepci, ale náš mozek stejně zpracuje to, co vidíme, jak informaci získáváme. Tak, jakým způsobem my můžeme provádět výzkumy? Právě takovýto problémů je samozřejmě práce s konkrétní poruchou, kdy můžeme provádět tzv. Případové studie a pumpovat konkrétní případy lidí, mapovat konkrétní lidi, jak se vyjadřují, sbírat od nich data, sbírat od nich jejich probovy, texty, nebo po případě cíleně tvořit experimenty a testovat, a jakým způsobem budou reagovat na konkrétní podněty, jakým způsobem dokáží řešit dané problémy a podobně. To, co je třeba problematické u těchto typů výzkumu obecně, je, že často tyto problémy, často tyto poruchy, neurokognitivní poruchy a podobně bývají kombinovány. Čili my často nevíme, jestli daný problém je nějakým způsobem projevem pouze poraní konkrétní části mozku, která nám například umožňuje mluvit a není například zapříčiněna poraněním nějaké konkrétní části mozku, která nám umožňuje hýbat čelistí. Jo, tohle my nikdy nevíme. Je právě potřeba zjišťovat na základě lidí, kteří mají jednotlivé takovéto poruchy, jednotlivé takovéto problémy a na základě se soustažnění konkrétních problémů v mozku říct, ano, tato část mozku ještě nespůsobuje problémy s řečí, ale tato část už způsobuje problémy s řečí. Jo, některá část může způsobovat pouze to, že nemůžeme hýbat čelistí, některá část může způsobovat to, že už nemůžeme mluvit, prostě, že nám mozek nedovolí vytvořit třeba větu. Tak, a jednou začneme takovouhle velmi fascinující poruchou, fascinující samozřejmě čistě z hlediska toho, že nám umožní nahlédnout do toho, jak je mozek komplexní záležitost. Takzvaných negliptů, kdy jde obvykle o porušení struktur v pravém parietálním neboli temenním laloku. Když se podíváme na pravý parietální lalok, já jsem tady, tak tady vidíme, já jsem sem nedal bohužel ten detailnější obrázek. To je škoda, nevadí. Jo, temenní lalok je potom viditelný v téhle části s tím, že člověk, který má právě poškozenou tuto parietální temenní lalok, tak nevidí nebo nereagují na podněty či objekty v levém zorném poli. Jo? Což je velmi zajímavý, protože tady se koukám, jo, když máme nevidíme konkrétní zorné pole. Ten projev může být znázorněn například takto, kdy opravdu člověk, který vidí, samozřejmě vidí obě dvě své nohy, člověk, který má neglect, tak opravdu opomíjí jednu stranu, jednu konkrétní stranu. A když se můžeme podívat na konkrétní ukázky, pokud bychom instruovali člověka s neglektem, aby připisoval nebo překresoval například kompletní hodiny, tak mozek rozpůlí ten vnímaný objekt na poloviny
a následně umožní vidět pouze jenom tu jednu část. Stejně tak, když necháme člověka snad tam překreslit, například dům, překreslí pouze jednu jedinou stranu. A obdobně potom u kočky. Můžeme si všimnout, že ta kočka má pravděpodobně záměrně i dva ocasy. Tak. A v podstatě velmi zajímavým experimentem je měřit nebo zjišťovat, kam se člověk dívá. Jestli skutečně věnuje pozornost tomu celému objektu svým zrakem. A právě jedním takovým přístrojem, který dokáže zjišťovat, kam se člověk dívá velmi detailním způsobem, je tzv. Eye tracker, jo, neboli trasovač očí. A to, co my už víme z výzkumu, které existují, je, že opravdu lidé, kteří neklept mají, tak zcela ignorují dívání se na tu danou část obrazu, kterou nevidí nebo nevnímají. Když se týká od nějaké úplně obecného problému, se zrakem dostaneme, nebo s vnímáním dostaneme k nějakým lingvistickým problémům, tak se můžeme věnovat třeba alexii bez agrafie, což je velmi, velmi zajímavá opětově průcha, kdy daný člověk může číst jednotlivá písmena, ale nedokáže přečíst celá slova. Jo? Ta celá slova se potom jeví rozsypaně. Zároveň psaní a porozumění je zachováno, je v pořádku. Fascinující je, že k tímto problémům dochází přerušením splenia, occipitálního laloku, který najdeme v podstatě velmi ilustrativně tady. Je to propojení jednotlivých hemisfér. Jo, je vidět tady. Tak. S tím, že teda se projevuje, jo, tady ještě hemialexie. Jo. A tady alexie agrafie, ještě existuje hemialexie, která vzniká právě při přepětí, při přetití tohoto kalózního tělesa. Jo. A projevuje se obtížným přištění textu v levém zorném pole. Tady opětově analýza z eye trackeru. Se můžeme podívat, že vlastně člověk, který trpí hemialexií, tak vynechává kompletně levou část textu. Teď se dostáváme právě k afázím, kdy my víme, že těch afází je poměrně dost velké množství. To jejich čtení si ukážeme za malou chvíli. Nicméně pojďme si říct, co to afázie nejprve jsou. Jedná se o narušení jazykových schopností poškození mozku, a to konkrétně pak levé hemisféry, kdy dochází k poruše produkci řeči, popřípadě porozumění mluvenému i psanému textu. Velmi zajímavé je, že doklady o těchto problémech existují už ze 16. století před naším letopočtem. A velmi významným výzkumem, no, významnými výzkumy jsou potom výzkumy Paula Brocky a Karla Wernickeho z letu 1861 a 1874, kdy vzniká prvotní klasifikace, kterou pravděpodobně můžete znát, to Brocková fáze a Wernickeova fáze. Když si řekneme něco málo o Brockově fázi, tak nějaký komplexní výzkum můžeme nalézt právě v roce 1861, kdy profesor vnější chirurgie Paul Brocka provádí výzkum pacienta jménem Tan-Tan, respektive tak byl pojmenován, protože dokázal vyslovat pouze slabiku Tan. Jo. A to, co bylo zjištěné právě a posteriori, je, že tento člověk Tan-Tan měl lézy v této konkrétní části mozku, jo, která byla následně pojmenována jako Brocková oblast. Čili pokud dochází k porušení Brockovy oblasti, tak dochází k poruše vyjadřování, expresivity a plynulosti řeči. Tady je potom nějaká otázka na YouTube. Já hromadka skočím k Wernickeova fázi. A v podstatě opětovně založená na výzkumu konkrétního člověka, to Karla Wernickeho z roku 1874, který zjistil, že pokud dochází k poškození této části mozku, která je následně pojmenovaná jako Wernickeova oblast, tak pacient vůbec nerozumí psanému nebo s nějakým omezením nerozumí psanému textu a mluvenému jazyku. Produkce řeči je ale plynulá. Pacient v
pořád artikuluje, a jeho gramatika je v pořádku a prozodie je zachována. Často se označuje právě, nebo jedním z označení právě Wernickova fázie je takzvaná fluentní nebo plynulá fázie. Tak, kdy ten člověk, který má tento problém, má potíže pouze s tou receptivitou, jo, nebo s tím, se senzorickou, nebo senzory. Tak, to, co je velmi zajímavé, je, že tito lidé často vytváří neologizmy, nebo chybně pojmenovávají různé objekty, v případě i lidi. Říká, že tady je taková ukázka otcův otec na místo využití děda nebo děd. Tak. To, co je samozřejmě velmi důležité, je, že tyto problémy jsou nevědomé, a respektive u té Wernickova fáze je tento problém nevědomý. A inteligence tohoto člověka, který je tyto problémy postižen, tak zůstává naprosto zachován. Tady je potom další ukázka právě Wernickova fáze. Jenom pro nějaký stručný přehled, tak poškození této části mozku vyvolává Brockovu a fázi, poškození této části mozku potom Wernickova fázi. Tak, no možná přeskočím tyto slajdy, jenom k té komplexnější nějaké strukturaci nebo hierarchizaci. Můžeme si všimnout nebo říct si jednu důležitou věc, že pravděpodobně porušení tak úzkých částí, jako jsme si ukázali tady, pravděpodobně nebude ten jediný problém, nebo poškození jenom téhle konkrétní části asi nevytvoří. Jenom tento problém, ještě to řeknu maličku jinak, je pravděpodobně zřejmé, že můžeme poškodit i okolní části, než jenom pouhou Brockovu oblast, a tím způsobit obdobné potíže. Pokud je například poškozena právě část mozku, která je zvýrazněná červeně, tak můžeme mluvit právě o afázích, které spadají právě do tohoto spektra, které jsou zvýrazněné tímhle červenými barvami, a zároveň se můžou prolínat s modrými a zelenými a to poměrně rozsáhlé škály a problém. Jo, pokud my víme, že tento člověk má poškozenou celou tuto část, jak tu červenou, tak i tu modrou, tak dochází k globální afázi, že tento člověk není schopen vnímat to, co mu říkáme, ani produkovat řeč. Můžeme se naopak podívat právě jenom a na základě tohoto větvení na fázi, která je v podstatě pouze, a my se vrátíme zpátky v té Wernickova oblasti. No. Takže v tuto chvíli už bylo dostatečné množství lidí studováno, kteří touto potíží trpí s takto rozsáhlými poškozeními mozku, tak aby vznikly právě takovéto hierarchické výstupy jednotlivých klasifikací problémů, které mají. A velmi důležité je, že samozřejmě tento typ problémů není nutné studovat až po absolvování, řekněme, očividně možná i lékařské fakulty. A tyto problémy často, jak jsme si mohli všimnout, pokud se týkají jazyka, tak se mohou týkat právě věcí, které můžeme velmi dobře studovat, a to je jazykový projev. Různé agramatizmy, různé poruchy řeči, různé způsoby opisů, které můžeme opravdu detekovat, takže posloucháme toho člověka, tvoříme si nahrávku, zjišťujeme, analyzujeme ručně a procházíme, jaké problémy tento člověk má, v případě můžeme provádět. A na katedře máme dostupný eye tracker, můžeme provádět analýzu pomocí eye trackeru a právě za tento člověk vůbec vnímá konkrétní slova, dívá se na ně, jakou dobu jim věnuje, zda se vrací zpátky a podobně. Jo, tyto výzkumy tedy jsou ve formách bakalářských prací, diplomových prací a dalších, dokonce dřív tedy byla aktivní spolupráce s konkrétní nemocnicí právě na výzkum afázie a klinického testování a palíku. Tímto v podstatě bych
ukončil tu hlavní část, která se týká afázie, ještě vám ukážu pár zajímavých, pár nějakých zajímavých problémů, které se týkají řečové produkce. A to jsou možná chyby, které znáte. A nicméně, pokud se objevují velmi často, už je možné zadiskat nějakých indikátů, je považovat za něco, co by bylo vhodné studovat dál, jako možný projev právě nějakého, řekněme, i neurodegenerativního onemocnění nebo podobných obtíží. Tak, my třeba známe klasicky semantickou substituci, kdy máme problém s nalezením správného slova a tak ji nahradíme něčím podobným. No, nebo máme při lexikální selekci nebo při nalezení toho správného slova. Tohle se nám stává asi úplně běžně, neznamená to zatím, že bychom museli mít okamžitě nějaký neurodegenerativní problém, je to prostě něco běžného, zároveň my ale nevíme, co ještě konkrétně to, co je běžné a to, co už je moc. Jo, to, co je ještě běžné, že člověk prostě zapomene konkrétní slovo, tak prostě si potřebuje na chvíli přemýšlet a pak na to slovo přijde. Ale my ještě nevíme, co je ta chvíle, co už je moc a co už je málo. Respektive, co už je ta hranice toho, co je už považováno za zvláštní a vhodné k pozorování. Nebo vhodné k upozornění. Tak. Určitě se nám, určitě jsme si všimli i různých dalších problémů, jako je záměna slov, kdy my můžeme pozorovat, že zaměníme slova, aniž bychom to třeba chtěli. Otevřeli jsme klíče dveřma. Jo? Zaměnili jsme v této větě klíč a dveře. A místo toho bychom řekli, otevřeli jsme dveře klíčemi, tak jsme řekli, otevřeli jsme klíče dveřmi. Je to zase opětovně projev nějakého možného potenciálního onemocnění. A takým závěrečným problémem, který určitě také známe, nebo se nám stal, jsou takzvané spoonerismy, kdy zaměňujeme první písmena po sobě jdoucí slov. A zajímavé na tom je, že se tyto záměny objevují v kontextech jedné jediné věty, popřípadě po sobě jdoucích slovech. Například jeď do plahy vrakem, kdy bylo přehozené r a l, nebo fítr vouka, slutí svíčko, tady si můžeme všimnout, že nešlo o pouhé jedno písmeno, ale o několik. A pak tady máme Tokio Omamura, tlačítko mačítko, pardon, tlačkací mačítko, jo, což je vlastně mačkací tlačítko, nebo ovčí mluvčáček, který známe pravděpodobně asi všichni, což je pravděpodobně spoonerismus z mluvčí ovčáček. Jo, říkám správně. Jo, mluvčí ovčáček, tak. Spoonerismus je to proto, že je pojmenován tento problém na základě Archibalda Spoonera a kazatele, který právě trpěl těmito problémy. A v podstatě je produkoval při svých kázáních, které jsou potom zaznamenány. Tak, to je v podstatě všechno, co se týká afázie a nějakých neurodegenerativních problémů, které můžete vy jako potenciální nebo už existující studenti zkoumat. Tak jste si mohli všimnout, existují tady už minimálně 3 práce, které se tuto problematiku zabývají. A určitě není problém v jejich práci pokračovat nebo přijít úplně s něčím novým. Po případě vyžít opětovně iTracker a domluvit se s nějakými konkrétními, řekněme, institucemi typu nemocnice nebo domoví důchodců, kde můžeme často nalézt právě lidi, kteří mají obdobné obtíže relativně často, konkrétně pečovatelské domy a podobně. Tyhle výzkumy jsou důležité, protože jak jsme si říkali na začátku, je to něco, co může lidem pomoct. Zároveň je to způsob, kterým využijete vlastně veškeré lingvistické znalosti, které máte, k pojmenování problémů, analýze toho, zda jsou časté nebo časté nejsou. A zároveň mohou sloužit třeba jako indikátory už právě do budoucna, kdy můžeme mít tohle třeba něco, co bychom chtěli realizovat, dokonce už to některé univerzity realizují, ale pro jiné jazyky, než je zatím čeština. Je realizovat například mobilní aplikaci nebo aplikace mobilních telefonů,
která poslouchá, co říkáte, jak to říkáte, dokáže automaticky identifikovat problémy, které jdou slyšet a rovnou je kategorizovat a říct, že jo, ale teďka už pozor, vám se velmi často opakuje tento chyb, nějakých konkrétních chyb, které už můžou směřovat právě k tomuto konkrétnímu onemocnění, třeba právě pro demenci nebo Alzheimerovou chorobu a podobně. Tak, to je ode mě všechno. Já doufám, že vás tohle neunudilo k smrti. Já sám jsem si vědom toho, už mluvím relativně pomalu a relativně potichu. Klidně určitě můžete napsat cokoliv do komentářů, můžete mi napsat e-mail, můžete nás kontaktovat na stránkách katedry, můžeme si dát Zoom, pokud by vás cokoliv z toho zaujalo, napsat si. Nemusíte se vůbec ničeho obávat, prostě napište, ozvěte se a pojďme prodiskutovat, co byste chtěli dělat vy a vymyslet nějakou práci pro vás. Tak, loučím se s vámi, myslím, že pro dnešek jsou to už všechny přednášky, které jsme měli mít. Je zase nám kolegů, že se s vámi loučím a snad se tady ještě uvidíme fyzicky na nějaké výuce. Mějte se pěkně a za katedru psané lingvistiky se s vámi loučím. Tak, naschledanou.